moc poděkovat Výstavišti Brno, který nám umožnilo tady v pavilonu A1 fotit, a stejně tak Klubu amerických veteránů Brno, kteří byli moc příjemní a strávili s náma krásné 2 dny a přijali nás mezi sebe, bylo to skvělé. Dneska to bylo perfektní, úplně jinak pojaté než ty předchozí kalendáře. Moc jsme si to, myslím, všechny užili a veteránské auto nebo veteráni, prostě úplně nová zkušenost, nový zážitek, super. Já jsem si to užila náramně, protože máme krásné auta a super vlastně make-upistky a vlasy nám udělali, takže já jsem si to užila úplně na 100% a bylo to hlavně teda rychlý.